Každé tělo má samonápravný systém, zcela přirozené mechanismy těla i duše, moudrosti buněk. Při běžném životě se setkáváme s různými energiemi a podle vašeho stupně vývoje a vašich frekvencí je buď více nižších frekvencí, anebo tam jsou i ty vůdčí, ty vyšší. Všechny nižší frekvence, které jsou kolem vás, vaše tělo zatěžují a vy jste nositelem vyšších frekvencí a proto je vyvíjíte. Proto jsme všichni jakýmisi terénními anděly a svými co nejvyššími možnými frekvencemi pomáháme kultivovat prostředí a zvyšovat jeho frekvence. Pokud jsme unavení nebo pokud máme nějaký receptor na nízkou frekvenci, ať je to smutek, stud, žárlivost, závist, zcela přirozené a povinné lidské vlastnosti a prožitky, můžeme se při tlaku okolí dostat do těchto emocí a energií. Naše vlastní energie potom klesá a pociťujeme velkou únavu. To nás vede k tomu, abychom se zamysleli nad tím, kde je v nás spouštěč, nějaký receptor, proč tu nízkou energii chytáme. Jinak náš samonápravný systém samozřejmě neutralizuje a zvyšuje tu energii prostředí, ať je prostředím manžel, nebo dítě, nebo nadřízený, nebo podřízený. Pokud jste pod tlakem více nízkovibračních lidí, vaše energie se ztrácí na neutralizaci a na přirozený a povinný kultivování.